Dobrý den, vážení diváci. Jsou tu další zprávy regionu, první v historii, které budu moderovat s rouškou. Nejen o nich bude v následujících minutách řeč. Hejtman Pardubického kraje Martin Netolický se vydal na kontrolu zásob a distribuční sítě ochranných pomůcek. V Lanškrouně se snaží dobrovolníci pomáhat seniorům s nákupy. Dobrovolníci šijí stále nedostatkové a velmi potřebné roušky. Hejtman Pardubického kraje Martin Netolický se vypravil do terénu. Důvodem jeho cesty byla kontrola systému distribuce materiálů potřebných v současné době, kdy se naše země potýká s virem COVID-19. S kamerou jsme hejtmana zastihli ve městě Ústí nad Orlicí. Systém distribuce ochranných materiálů v Pardubickém kraji spočívá ve spolupráci s 15 obcemi s rozšířenou působností. Mezi ty patří například i Ústí nad Orlicí. Dovezené materiály jako roušky nebo dezinfekci si v prostorách obřadní síně mohly vyzvednout pouze určité skupiny obyvatel. V současné době zajišťujeme osobní ochranné pomůcky primární péči. To jsou praktičtí lékaři, zubaři, dětští lékaři a další specialisté, ale samozřejmě sociální ústavy a nemocnice. Jsou to takový ty první prvořadí doktoři, kteří toho mají opravdu hodně a kde hrozí nakažení. Máme zhruba 60 subjektů, přišlo to už nabaličkovaný podle klíče, který stanovoval Pardubický kraj. V tuto chvíli máme vydaných 50%. Hejtman při své návštěvě komunikoval se členy krizového řízení města a zjišťoval funkčnost daného distribučního systému. Má v plánu odstranit co nejvíce chyb tak, aby další a větší závozy proběhly bez problémů. Musím říct, že jsem rád, že jsem vyrazil, protože v každém místě je několik podnětů. Jednak musíme pečlivě zkontrolovat seznamy zdravotníků, kterým poskytujeme tento materiál. Zároveň musí dostat určitou kompetenci rozdělovat samostatně a podle místní znalosti také obec s rozšířenou působností. Toto oprávnění by mohlo pomoct v případech, kdy si některý z občanů své prostředky nevyzvedl. Nemuseli by tak zůstat ležet na skladě, ale byly by dodány jiným potřebným lidem. Nedostatek je prakticky všeho. Dokonce naše střední průmyslová škola chemická zajišťuje přípravu dezinfekčních prostředků. Na to dostala povolení, je malým výrobcem dezinfekčních prostředků a míchá de facto roztoky na dezinfekci rukou. Tento závoz ochranných pomůcek pomohl doplnit zásoby zdravotníků a zároveň prověřil distribuční systém před větší dodávkou materiálu z Číny a Plzeňského kraje. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Senioři jsou nejohroženější skupinou obyvatelstva během aktuálně probíhající pandemie. Z tohoto důvodu se mnoho měst rozhodlo, že jim nabídne pomocnou ruku. Jedním z nich je i Lanškroun. Aby starší lidé nemuseli tak často vycházet ze svého obydlí, vzniklo pro ně v Lanškrouni jako jedno z prvních v našem regionu improvizované telefonní centrum se službou Nejste na to sami. Ta nabízí možnost objednání nákupu po telefonu. Měli by se tedy omezit na nějaký základní nákup nejnutnějších potravin, drogérie, zajišťujeme teda i objednávky a donášku léčiv, takže nám můžou poslat třeba e-recept, my jim ty léky vyzvedneme. Momentálně tuto pomocnou službu využívá přibližně 25 seniorů. Nákupy jim obstarávají dobrovolníci, kterých je aktuálně kolem 20 a to nejen z Lanškrouna. Je docela milé a příjemné, že se jako dobrovolníci ozývají i lidi z okolí. Máme například dobrovolníka z Tatenice, z Lukové a zajímavé je, že dobrovolníci jsou teda hlavně ženy. Samozřejmě nechybí ani muže, ale žen je víc a jsou to převážně studenti. Čas, kdy dojde k předání nákupu, se důchodci dozví s předstihem po telefonu. Za nákup zaplatí dobrovolníkovi jen tolik, kolik stál v obchodě, a to v hotovosti po obdržení účtenky. Rozhodla jsem se pomáhat, protože si myslím, že to je potřeba a lidi by v tuto chvíli měli mít k sobě blízko. Protože třeba kolikrát nemají, kdo by jim nakoupil, kdo by jim pomohl, tak jsem se k tomu přihlásil, no, že by takhle pomáhám. Naopak klienti této pomoci z řad seniorů tuto možnost obstarání nejnutnějších věcí vítají. Určitě to je velice dobrá věc, protože je tady spousta mladých, spousta seniorů i nemohoucí, že?
Vláda nařídila určité hodiny, ve kterých do daných obchodů mohou pouze seniori. Sice se jedná relativně o novinku, ale starší generace volající na tuto telefonní linku na vyhrazený nákup v určitých časech už zareagovala. Volala paní, která neměla roušku, takže jsme jí poskytli roušku, nabídli jsme jí, že ji nakoupíme, s tím, že ona teda říkala, že ne, že chce využít té možnosti, že si půjde nakoupit sama. Pokud je vám 60 a více let, bydlíte v Lanškrouně a potřebujete nakoupit nebo vyzvednout léky, ozvěte se na telefonní číslo 703 309 125. Pro mladé lidi, kteří by se chtěli stát dobrovolníky, platí stejné číslo. Volat můžete v pracovní dny od 7 do 10 hodiny. Pomoc potřebným. Právě tato dvě slova vystihují aktivity lidí napříč republikou, kteří v těchto dnech šijí roušky pro ty, kdo je nemají. Výjimkou není ani Ústí nad Orlicí, ve kterém se do výroby zapojily početné skupiny dobrovolníků z řad jednotlivců či organizací. V Ústí nad Orlicí se do dobrovolnických aktivit spojených s šitím roušek zapojila také Jednota bratrská nebo Centrum sociální péče. Motivace, která dobrovolníky vedla k odhodlání vyrábět roušky pro ostatní, je ta, že jich je velký nedostatek. Hledali jsme, jak bychom mohli tomuhle městu nějak posloužit. Zjistili jsme, že město už rozváží jídlo seniorům, že je to fajn. A tak jsme využili toho, že je potřeba šít, že naše maminky umějí šít, a nabídli jsme to. Říkala jsem si, že dokud ještě nedorazily roušky z nějakého centrálního skladu, z nějaké distribuce pro sociální služby, takže si je musíme zajistit sami. V Jednotě bratrské se šití věnuje hned několik maminek. Pracují hlavně po večerech nebo ve chvíli, kdy manželé hlídají jejich ratolesti. Měli jsme dokonce maminku bez šicího stroje, ale i to se dalo vyřešit, protože školy jsou zavřené, takže jsme si půjčili jeden šicí stroj, který se používá při výuce. Řady dobrovolníků rozšířili i ti nejohroženější seniori. Nás k tomu inspiroval náš kazatel Dan Dostrašil. Ten utvořil vlastně takovej tým a oslovil nás, kdo chce pomáhat. A tak já jsem mu hnedka odpověděla, že ráda pomůžu. Paní Marie se inspirovala videem na internetu a díky své vlastní technice a zručnosti je schopna za den ušít obdivuhodný počet roušek. Si nejdřív připravím jednotlivý čtverce 20x20, nastříhám si ty pruhy a dělám jich víc najednou. Možná včera to bylo 12, dneska možná udělám 15. Jo? V Centru sociálních služeb se do šití a dalších prospěšných aktivit zapojil také personál týdenního stacionáře. My jsme se rozhodli, že budeme pomáhat na pečovatelské službě, protože to je naše jako mateřská ta stanice a děvčata tady chodí pomáhat do péče, takže chodí s pečovatelkama za lidma, pomáhají jim nakupovat a tak dále a my tady teda stříháme nebo děláme roušky. A přidávají se jiní lidé, kteří rádi věnují svůj čas na pomoc ostatním. Máme ještě dalších asi 6 dobrovolníků, kteří nám pomáhají obkreslovat střihy, vystřihovat a pak to hnedka dáváme do stroje a šijeme. Materiál pochází zejména od samotných dobrovolníků či dalších lidí nebo organizací. Jednota bratrská se do pomoci zapojuje také prostřednictvím hokinářství, čili bezobalového obchodu s potravinami a drogerií. Zboží si mohou lidé také nechat zavést přímo domů. Po 6. hodině, když zavřeme obchod, tak vezmeme do auta to, co bylo objednané, přivezeme lidem. Můžou platit buď hotově, radši bychom byli za bezhotovostní platby, máme s sebou i terminál na platbu kartou. Tato služba je určena pro obyvatele Ústí nad Orlicí. K jejich sortimentu patří například i bezobalové tuhé antibakteriální mýdlo, které je v dnešní době velice žádané. Akutní nedostatek roušek nenechal chladnými ani obyvatele České Třebové. Do šití tohoto momentálně nedostatkového zboží se zapojila i rodina jednoho z našich kameramanů. Jeho příbuzní si výrobní dílnu zřídili přímo u sebe doma. V rodině našeho kameramana Vlastíka se šití roušek ujaly dvě členky domácnosti, manželka Jiřina společně se svojí maminkou. Jejich motivací byl právě jejich nedostatek. Když jsem viděla na sociální síti video, jak se taková rouška šije, tak jsme si řekli s mamčou, že to zkusíme. Tak jsme vytáhli šicí stroj a zkusili jsme roušku ušít. V začátcích se jim povedlo ušít 3 roušky za 2 hodiny. S postupem času se jejich počet vyšplhal na zhruba 7 za hodinu. Za sebou už mají i svůj první rekord. Asi 40 roušek za den a to je tak, že odbíháme, dá se říct, od jídla a chodíme spát pozdě v noci. Ale to pak teda tím pádem včetně vyprání, zažehlení a dání do sáčku, aby zůstaly roušky sterilní. A aby jim šla práce hezky od ruky, mají předem rozdělenou. Jiřina stříhá a zažehluje sklady a tkaničky na uvázání. Její maminka roušky sešívá. První roušky byly určeny pro členy jejich domácnosti a nejbližší příbuzné. Postupně se ale okruh zájemců rozšířil i o další osoby. Při šití používají čistou bavlnu. Materiál jsme
měli uchovaný, dá se říct, v domě po mé babičce, která byla švadlena. Takže z těchto látek, i když teda s poptávkou nám tyto látky už došly, tak jsme museli zakoupit v kamenném obchodě. Jak sami říkají, roušky šijí s vědomím, že tím chráníme nejen sebe, ale hlavně své okolí. Svou prací tak dokazují, že i v těchto těžkých časech existují lidé, kteří myslí na ostatní a věnují jim svůj čas a péči. A teď jedna prosba na vás, naše diváky. Podělte se s námi, jak momentálně trávíte svůj čas. Chodíte do práce, pomáháte s nákupy, šijete roušky nebo se věnujete něčemu neobvyklému? Posílejte nám fotky a videa na e-mail redakce@oiktv.cz. Z došlého materiálu se pokusíme udělat samostatnou reportáž. Děkujeme. Když už to vypadalo, že jaro drží otěže pevně v rukou, ozvala se znovu zima. Jak tomu bude v dalších dnech, napoví předpověď počasí. Čas tohoto vydání se naplnil. To další uvidíte v pátek. Děkujeme za pozornost a nashledanou.